abych se vás zeptal na uplynulých 20 let. Od listopadu 89. Myslíte si, že proběhly tak, jak jsme si představovali? Já si myslím, že proběhly pozitivně v každém případě. Jestli tak, jak jsme si představovali, to je věc druhá. A řeknu vám, že mě velice jako překvapilo, že to všechno se zhroutilo bez výstřelu. To mě přímo fascinovalo. Když si představím to nakupení těch zbrojních prostředků, myslím si, že to bylo hravou záležitostí to všechno prostě jako zlikvidovat. Osobně jsem velice rád, že k tomu nedošlo. Ale to nechci říct, že jsem naprosto spokojen, co se dneska tady děje. Protože je řada věcí, která mě prostě je velmi nepřijatelná, nesouhlasím s ní, protože tam prosazují se různé věci, které by tady být neměly. Ale zase na druhé straně, vzhledem tomu, že jsem, přeci nejsem těch nejmladších, ale starší, tak vím, že to je prostě neodmyslitelné, že to je prostě lidské, protože nikdo z nás není prostě ideální, dokonalý, a vzájemné lidské vztahy také dokonalé nejsou. Jsou lidi různí, prostě vzdělání a nevzdělání, vychování a nevychování, odpovídající mravními zásadami a bez nich absolutně. Chci říct, že jsem si také vědom, že to, co bylo před 20 lety nastoleno a vyvíjí se, nic není dokonalého. Vůbec přesvědčuji se, že prostě zatím lidé nevymysleli nic ideálního, andělského. Ale ten systém, který máme, přeci jenom je naprosto prokazatelně jako spravedlivější, výhodnější a přijatelnější než jakákoliv totalita, jakákoliv diktatura.